Příjemný, hezký večer vám všem, vážení a milí. Všechny vás rád vítám. Advent, který právě prožíváme, je časem nové touhy, časem příslibů, časem ztišení, naslouchání a žasnutí. Advent může změnit naše smýšlení a naše postoje. Je to velká šance. Žádá ovšem pokorný přístup a ochotu se měnit. Je dobře, že jsme právě v tomto posvátném prostoru a chceme v něm naslouchat zpěvu i hudbě, která naladí naše nitro tím správným směrem. Všem, kteří zde vystoupí, obohatí nás svým uměním, potěší naši duši, já děkuji. Děkuji vám všem, kteří jste na tento vánoční koncert přišli. Vy svým zájmem a svojí účastí vytváříte celé klima večera. K nadcházejícím Vánocům vám všem ze srdce přeji, abyste našli to pravé slovo při setkání s blízkými, abyste radostně předávali ze sebe to dobro, které v sobě máte, abyste s velkou odvahou vstoupili do nového roku a v naději prožívali všechno dobré i to náročné, co vás čeká. Bůh vám žehnej. Dovolte, abych vám všem popřál hezký a krásný dobrý večer za smíšený sbor Jitro. Rádi bychom vám zpříjemnili předvánoční dobu, a protože ta vánoční doba je už vlastně velmi blízko, téměř za dveřmi, doba, kdy vlastně jsme všichni rádi spolu, kdy si dáváme dárečky, tak pro nás jste dali jeden velký dárek vy, protože jste přišli v takovém počtu. No a my se vás tedy pokusíme občasnit dárečky hudebními z různých hudebních epoch. Zahájili jsme naše vystoupení písní Vládce světa a pokračovat budeme dvěma vánočními, respektive adventními písněmi Novou radost a Z nebe posel. Sbor řídí sbormistr Jan Pfeiffer. Milosti, ozdobatí ti.
Ze starší dob se přesuneme do období klasicismu a romantismu. Následovat tedy budou skladby Benedicamus Domino od France Josefa Krafta, Tibie Pajom Dmitrije Stěpanoviče Bortňanského a tento malý blok uzavřeme skladbou Tolité hostias francouzského skladatele Camilla Saint-Saense. Aleluya, aleluya.
zajímavou duchovní hudbu píší i současní autoři, respektive autoři eventuálně i minulého století. Představíme vám skladby Spirit of God a An Irish Blessing, takže trošku se přeneseme do Irska díky Jamesi Moorovi. No a litevský skladatel Vytautas Miškinis je autorem skladby Cantate Domino. Amen.
úplně temperamentní skladbou je i spirituál Praise the Lord. No a věříme, že se vám bude líbit i Aleluja.